pohodě. Tak, nahráváme. Tak já vás tady všechny vítám dneska. Máme vlastně moc hezký téma. Vlaďka, když... Jinak ještě samozřejmě musím představit Vlaďku. Vlaďka je naše učitelka. Vlastně ahoj. A už stálí Džibu, Zuzka, Štěpánku, zdravíme tě a snad se ještě někdo připojí. Dnešní hodina bude vlastně o synchronicitě. A já, když jsem to tenhle týden nebo minulý týden navrhoval Vlace, tak ona mi říkala, ježišmarja, takový téma. Vždyť to je prostě obrovský jako obecný. A vlastně mě to ale, já s tím jako souhlasím, jo. Ale myslím si, že je velmi dobře, když si prostě o tom trošku jako popovídáme a když se posuneme vlastně v tom, jak tu synchronicitu jako vnímat. Protože je to takový slovo, který jako se dost v ezoterice jako používá, ale je otázka, jestli my sami vnitřně jsme doopravdy jako přesvědčený o tom, že víme, co to je. A že víme, jak to jako sledovat. A že víme, jak rozpoznat synchronicitu od vlastně nějakého vnitřního nalhávání si. A vlastně o tom by dneska měla být tady ta naše hodina. Jestli máte ještě někdo jako nějaký dotazy nebo upřesnění, nebo třeba i nápad, kudy byste chtěli, aby se tady ta hodinka jako ubírala, nebo nějaký impuls, který vás třeba zved k tomu, abyste se dneska připojili, protože je léto, venku je hezky, všichni chtějí být na zahradě a vy tady sedíte u počítače. Takže mě zajímá vlastně taky, proč vůbec jste jako přišli. Zuzka to vyřešila nejlíp, ta to má dva v jednom. Jo, to je, Martine, to je synchronicita. Jo. Já jsem na to úplně zapomněla, ale jelikož jsme si s mamkou u ceremonie tady pouštěli písničky, aramejský Otčenáš, a najednou mi bliklo jako, uvidíme se, šest tady. Hezky, no, tak jo. Já jsem taky pořád venku, takže já to tady mám dva kroky, takže jsem venku. Akorát jsem neměl kabel, že bych vytáhl počítač ven, to na to vyprdilo. A Štěpánko, ty jsi taky venku, ne? Ne. Nejsi v indiánský vesnici venku? Ne, já jsem doma, tady to takový vypadá jako u indiánů. Ale právě jsem běhala na koních a tuhletu akci jsem nějak chytla včera od Zuzky a říkám, aha, to je zajímavý, tak uvidím, co budu dělat, třeba budu mít čas. A přišla jsem domů úplně spocená a říkám, tak to jsem zvědavá, kolik nás tam bude, já si tady asi vezmu větrák. a budu v pohodě, ne, ale nakonec to tak vyšlo, takže jsem ráda, že vás vidím. To je dobře. Tak... Takže jsme se tady sešli v synchronicitě a teďka mě zajímá, jestli jste jako někdy v životě už takovou tu synchronicitu jako zažili, kdy jste jako měli doopravdy ten pocit, nebo takhle, co pro vás znamená synchronicita? Asi začněme, pojďme si to říct, jo, pro každýho z vás. Vlaďko, ty jsi vyšla pěkně takhle na světlo, tak můžeš začít. Tak jo, já jsem to houbalím. Synchronicity, no, to je obsáhlý téma, já řeknu jeden svůj zážitek, teďka ze začátku a potom k tomu, až to budeme probírat díl, řeknu pár zajímavých věcí. Ale moje nejsilnější synchronicita, nejsilnější zážitek v životě byl ten, kdy jsem dostávala asi 10 let pořád signál
pořád jsem měla vizi, že budu mít mimoděložní těhotenství už jako dítě. Když jsem o tom někde slyšela, nebo jsem to viděla ve filmu, nebo tak, tak jsem z toho byla v hrozným šoku. A potom jsem byla těhotná asi v 19, myslím, že už po druhý nebo po třetí dokonce. No a měla jsem sen, kdy mě můj doktor, gynekolog řekl, že mě vezou do nemocnice a honili mě dva zřízenci po chodbě a já jsem se hrůzou probudila. Ahoj. No a bylo pár dní prostě a já jsem se nedostala k doktorovi, protože byl pryč a mě to mimoděložní fakt prasklo. Ale neprasklo mi mimoděložní, ale praskla mi břišní tepna. A vlezla jsem si do vany s ledovou vodou. Tam jsem omdlela. Odvezli mě do nemocnice. Doktor, když mě viděl, tak se divil, že nejsem mrtvá. Nicméně mě nechali hodinu na chodbě na lehátku. Mezitím jsem stihla prožít na záchodě klinickou smrt, kde jsem odpadla do, jako napřed do bezvědomí, pak mě to vytáhlo z těla. Ale o to ani tak nejde, ale spíš ta synchronicita, co se stala. Já jsem prostě vůbec nevěděla, co se mnou je, nevěděla jsem, co bude, byla jsem na prosté přítomnosti a vůbec jsem nebyla schopná přemýšlet, protože jsem půlku krve měla v břiše, takže jsem byla na půl jednou nohou jako na druhé straně. Ale věřila jsem, že budu v pořádku, prostě jsem tušila, že bude všechno v pořádku a měla jsem silnou víru, že o mě bude postaraný. No a ze schodu šel pan profesor, když mě můj přítel vynesl z toho záchoda těsně po té klinické smrti, tak šel pan profesor, který nikdy nezůstal v nemocnici díl, nikdy. Za celou tu dobu, jemu bylo 73 a primář mi řekl, že se to nikdy nestalo. Pan profesor si dole na vyšetřovně zapomněl klíče, to se taky nikdy nestalo. A když scházel dolů pro ty klíče, tak mě přítel vynášel z toho záchoda polomrtvou a mě vzal pan profesor do náruče a vyběhl se mnou rovnou na operační sál a zachránil mi život. A potom primář říkal, že je na světě jenom pár zdokumentovaných případů, že by lidi prasklou břišní aortu přežili, že to se nedá přežít. Takže to těm synchronicitám. A já jsem v té době měla obrovskou víru ve stvořitele už a věděla jsem, že budu v pořádku. Protože jsem věděla, že tady mám nějaký úkol a že je to důležitý a že se prostě nic špatného opravdu nestane. No Vlaďko, to si tu laťku docela nastavila vysoko. Ty furt říkáš, že to musí být super ty hodiny, tak já tady vytáhnu jako úplně nejlepší příběh, který mám. A ty mi na to potom řekneš tohle. Hele, skvělý. Já jsem prostě koukala, jak ten stvořitel takhle míchá těma figurkama. Všecko, co se dělo, každou sekundu prostě toho dne, co se dělo, tak jsem viděla, jak to takhle prostě míchá jak šachovou partii a jenom jsem na to zírala a jediné, co mi zbývalo, být v klidu prostě a věřit, že to bude v pohodě. Hmm. No. No. Jedna věc je jakoby souhra událostí, které nějakým způsobem navazujou a vy je vnímáte jako vlastně skoro jako nemožný a oni se přesto dějou. Ale to ještě jako není úplně ta synchronicita, o které chci dneska mluvit. Já bych dneska chtěl spíš jako mluvit o tom, že kdy vy nejenom zpětně vnímáte to, co se stalo, ale vnímáte tu v ten okamžik, kdy se to děje, v tom rozšířeném stavu vědomí, kdy vlastně cítíte, že jste propojený s tím okolím a že ty věci, které se vám dějou, se vlastně dějou v souladu s tím vším okolo. A k tomu vede vlastně jedna jako zásadní věc a to je ustoupit z toho konání. Nebejt v tom
chtění, nebejt v tom jako v té činnosti, nebejt jakoby, to, jako nemluvím o tom jako nekonat, ale v momentě, kdy se jako vydáte nějakým směrem, tak důvěřovat tomu, že ty všechny věci, které vlastně jakoby se dějou, se poskládají pro to vaše dobro. A pak vlastně je tam neskutečně důležitá ta víra. Ty, co se mnou někdy někde byli a cestovali, ví, že vlastně od začátku do konce je to jedna jízda, kdy já se vlastně až jako vnitřně směju, jak ty věci se prostě jako zapadají do sebe a já tomu vůbec jako ne, já s tím jako nemám pomalu nic moc společného. Jediný, co dělám, je, že vlastně jako naprosto důvěřuju tomu procesu, ale není to lehký. Já mám někdy staženou prdku jako pořádně, jo. A někdy to je až jako na hraně toho, a to jsou jako minuty, kdy ty věci prostě do sebe zapadají. A kdyby to v těch minutách prostě nesedělo, tak to může být průšvih. Ale právě to, ta důvěra té souhře okolností, důvěra tomu, že vlastně, že to konáte na základě vnitřního pocitu, který vás vede k tomu, abyste ten krok vlastně udělali. Pak vy se do té prázdnoty vlastně jako vykročíte, ale pak čekáte a nevíte, jako kam šlápnete a nevíte, jako co tam bude. A není to jenom o jednom kroku, je to prostě o konstantní chůzi, kterou budete jakoby, kterou směřujete v důvěře. Tohle je prostě to, o čem se snažím, jako, nebo bych dneska chtěl mluvit, ale než se jako naučíme chodit, tak se potřebujeme vlastně pobavit o tom, jak rozpoznat ten vnitřní hlas, který vychází z toho vašeho srdce a ne ten, který vám tady jako leze do palice. A ne ten, který si jako vymyslíte a říkáte si tak a bude to takhle. A nebo ten, který vlastně je pomalu až jako těžce zaregistrovaný. Je to víc než myšlenka. Je to vlastně takový jako vnuknutí. Zažili jste někdy nějaký jako vnuknutí? Zažili jste takovej ten šestý smysl, který vám prostě jdete někam ven a něco vás zastaví a vy vezmete nějakou věc do ruky a vezmete ji sebou a nemáte vůbec ponětí, proč to děláte, k čemu to vlastně vůbec bude dobrý. Ale ono, už to je ten začátek toho příběhu. A takovýhle věci, já mám teda jakoby zkušeno, že čím víc tomu dávám jako prostor ve svém životě, čím míň vůbec jako řeším to, proč to tak je, nebo co to tak je, ale vlastně konám na základě tady toho vnitřního hlasu, tím víc se mi dějou zázraky. A naopak, ještě jako, to není jenom jako o zázracích, je to i o tom, že já mám daleko větší radost z života, protože kdybych ho vymýšlel svojí hlavou, tak je to strašná nuda. Ale když se jako v důvěře otevřu tomu těmhle tím jako vnuknutím, tak je to prostě hrozně zajímavý. A je to jako vlastně až jako kouzelný, až jako kouzelná taková jako pohádka. Jo. Ne vždycky je to zalitý sluncem, ale většinu času, kdy se odevzdávám těm vnitřním vnuknutím a vlastně nepochybuju o nich, tak je to jako jízda. No. Tohle to, o čem mluvíš, to zažívám často. Já jsem se naučil, že moc rád dávám lidem kameny. A vždycky, když odcházím někam, tak nějaký kamen vemu nebo to. A pak, když někam přijdu, tak vím, komu ho mám dát. Jo, nebo to. Ale spíš ta synchronicita na mě vždycky působí, když se chvíli něco neděje, tak jak vím, že se to má dít. Jo, jako třeba když jsme v Peru čekali, že odjedeme a furt jsme neodjížděli a říkám, já vím, že prostě jedeme, jako proč,
Tak ten odpor, jako proč se to neděje, když já vím, že prostě se to děje, jako, já jsem tam byl, tak proč, jako, co to jako znamená. A to vždycky jako, ta moje netrpělivost, nebo co to spouští, já říkám, tyhle, já jsem přeci, já jsem už tam dávno byl, nebo už se to dávno stalo, tak prostě proč se to neděje, nebo je takový. A pak, když se to děje, tak říkám, je paráda. To bylo přesně jak když Jair zaspal, že jo, a přijel místo, no. Místo ve 4:06. No, to bylo přesně, stejně jsme věděli všichni, že to je takhle správně, že jo. Ten člověk nikdy nezaspal, nikdy. Já ho znám prostě 7 let a dělali jsme spolu mraky věcí a on nikdy nezaspal, podle, jako to nebylo možné, to znamená, kdy se to stalo, tak mě to určitým způsobem vykojilo. Nebo když mi holky říkali, že, jako, že na tu ceremonii už to nejde nikoho přidat, že jo? Víš, jak jsem na to reagoval, jo? Já byl prostě úplně hotový. Říkám, to není možný. Já tu. Značkovici. Jak jsi mi volal, že to nejde, že někam nikdy vezmeš. Já jsem se choval jako malý dítě, já jsem se rozčiloval, říkám, dítě, já vím, že prostě to tak je, jako to mi to říká, že to nejde, jako. To je dobře, že to znáš, a to je dobře, že to děláš, protože všechno, ono nejdřív jakoby se zkusme zamyslet nad tím, co je vlastně to vnuknutí a co je ta myšlenka a jaký je mezi nima rozdíl. Když se to snažíte jako tahat těma myšlenkama a když si vlastně jako ospravedlňujete to, že prostě to tlačíte a kdy vlastně ustoupíte a řeknete OK, tak asi se to má dít, tak nech se to děje a já se budu jako dívat na to, jak se to děje. Je to vlastně jako, já mám takovou zkušenost, jo? Já jsem byl hodně dlouho jako zabedněný, strašně, v 18 let jsem podnikal a vlastně byl jsem takový jako dost svéráz a pak mě to jako přestalo bavit, protože jsem jako najednou měl takový pocit jako krize. Pane, jenom ti řeknu, svéráz pořád. To se nezměnilo. No jo, ale v ní, já neříkám, že to je lepší zvenku. Ale já se cítím líp. Zrovna to říkáš zrovna ty, ale jako jo, to je taky štěpný. Já se cítím líp, já jsem jako šťastný, chápeš? A to je jenom proto, že vlastně jsem tomu jako hlásku dal prostor. Takže vždycky. A ono ještě jako je důležitý nejenom tomu dát prostor, ale dávat tomu prostor vždycky. A sledovat vlastně s tím odstupem, co se vlastně jako děje, kam vás to vede. Někdy vlastně ta, naopak, když se pustíte nějakým směrem, který jako je pro vás neznámý, tak najednou vlastně se začne odvíjet ten příběh. Podle mě Bůh má jako rád odvahu a odvážný činy, protože prostě tam je ta legrace, tam se něco děje, tam jako se vytváří to tření v tom prostoru. Ale když sedíte doma, tak co? Tak nic. A takže vlastně těm, jak se říká, těm odvážným štěstí přeje, tak odvážným Bůh přeje. A vlastně je taky jako důležitý naslouchat tomu nejenom jako vnitřnímu hlasu, ale vnímat a naslouchat tomu, co se děje jakoby okolo vás. Já jsem několikrát zažil stav, kdy jsem najednou byl jako součástí prostoru více lidí a děly se věci, kdy jsem
vnímal telepaticky, vnímal jsem v podstatě i myšlenky těch lidí okolo sebe. A bylo to třeba tak, že někdo prostě vzal nějakou věc, takhle ji podal ve tmě a já jsem zrovna v tu chvíli měl přesně tu ruku na tom samém místě. To je podle mě jako synchronicita, která vám ukazuje to, že vlastně to není jenom o tom, že máte pocit, že jste v nějakém proudu událostí, ale že i ty ostatní jsou v tom samém proudu a vlastně vám potvrzují to, že to není vymyšlený, že to je vlastně jako souhra a že to je vlastně v té souhře toho pole. Tak pak je ale taky jako důležitý, jak se k tomu jako přihlásíte. Protože jedna věc je, když máte pocit, že si máte něco vzít, vezmete to a dáte to do kapsy. A druhá věc je, kdy už to jako, kdy se k tomu přihlásíte, kdy to vlastně jako deklarujete, kdy jako nejenom na to myslíte a konáte, ale i to říkáte a vlastně chováte se podle toho. To jsou všechno věci, které potom jako rozvíjejí ten vztah s tím univerzálním nebo s tím univerzem a vám vlastně pomáhají být v tom proudu konstantně. Samozřejmě, že vás toho jako něco jako vyhodí, ale čím větší radost zažíváte při tom, kdy to děláte nebo kdy žijete, tím více k tomu chcete vracet. Ta chuť potom vlastně po tom životě v souladu je až jako blažena. Tam není, nejde jako o to, vy když vlastně jako žijete v tom, že se ty věci dějou a že vy s nima nebojujete tím, že byste je odmítali nebo přijímali, vy vlastně jenom si užíváte tu jízdu a jste naprosto, a víte, že jste vlastně správně na svém místě, že tam nikdo nemůže sedět za vás lepší, protože prostě to je součást plánu, tak z toho samotného bytí máte prostě radost. Máte radost, máte zážitek, máte dobrý pocit, který vám jako nevynahradí podle mě vůbec nic na světě. A teď si představte, že tenhle ten jako pocit můžete mít non-stop. Můžete mít jako konstantně každý ráno od té doby, co se probudíte, až když jdete spát a potom celou noc se vám ještě o tom zdá. Potom je to jako skvělý. Ale si myslím, že hodně to souvisí taky s tím, že vlastně vy potřebujete ten vztah kultivovat. Potřebujete se taky, jak Vlaďka správně říká, je to o cvičení. To znamená, vy to jako, řekněme si, že chcete být v té synchronicitě a jak to udělat. Tak za prvý, když vás cokoliv z toho napadne, dělejte to, a vnímejte, jak to ovlivňuje váš život. Protože to jsou ty reální výsledky, které vás jako přivedou k tomu, že to prostě není nonsense. Ano, Vlaďko? Já tě doplním, jestli můžu trošku. Já mám zkušenost s tou, že vždycky, když se do těch synchronicit dostanu, tak ta energie se množí. Množí se pro mě, pro lidi okolo mě a vždycky to jde jakoby ze srdce. Vždycky to, ty lidi a mě zaplavuje pocitem lásky, souznění a vždycky mám jakoby hodně energie a jsem šťastná a to stejný se děje vlastně těm lidem okolo mě. Že když to začnete následovat, tak kroz vás vlastně proudí obrovské množství lásky. A když to neblokujete tím, že byste sledovali nějaký svůj osobní účel, kalkulovali, co vám to hodí, nebo jaký z toho budete mít výhody nebo nevýhody, ale děláte to s tím, že chcete cítit to naplnění v
ten moment to souznění s těma ostatníma, tak to je to vodítko. Mně to takhle funguje. A vždycky, když z toho vypadnu, což se mi taky samozřejmě často děje, tak jako každému, obzvlášť, když jsem zavřená 14 dní sama doma, tak je dost těžký být v synchronicitách, když se dostáváte do nějakého rutinního stavu. Tak potom je potřeba na to zase naskočit a nejlíp to funguje v kolektivu, když jdete mezi lidi a ono se to začne dít, když k těm lidem cítíte lásku. Začnete vnímat, cítit a začnete se na ně napojovat. Takhle to funguje mně teda. Jak to funguje ostatním? Nebojte se, mluvte. No, já bych asi něco řekla. Já to mám hodně vlastně spojený se zvířatama. Že, nebo vnímám to vlastně, pokud je člověk napojený sám na sebe, pokud vlastně dokáže vnímat, kam jde a dokáže vlastně jít, ale přesně podle toho vnitřku, úplně nevím, jak to správně popsat. Ne podle toho vlastně, co by se očekávalo třeba od společnosti, ale od toho, co chci vlastně já. A proto musím vlastně poslouchat ten svůj vnitřní hlas, který mi to jako vždycky dobře říká. A pak je otázka, jestli ho poslouchám nebo ne. Skvěle. A pokud se mi podaří se odpojit od sebe, což se prostě děje, protože nežijeme úplně v lese, nežijeme úplně v přírodě, která nám je daná, ale máme telefony, počítače a všechno možné. Filmy, že jo? A tak mě hodně pomáhá být se zvířatama. Fakt ve velkém napojení. Nebo jít si třeba zajezdit na koni bez sedla do přírody, nebo jenom vzít psa. Jít sama se psem do lesa. Že vlastně a na díl. Není to úplně na půl hoďky tady k rybníku, ale fakt jít třeba na půl dne. A vnímám, že se sklidním a začnu se slyšet. Záleží, jak moc jsem zrovna od sebe vzdálená, ale vnímám, že tohle to mi hodně pomáhá. A když se napojím sama se sebou, tak najednou začnou přicházet lidi, situace. Já jsem zrovna teď v situaci, kdy jsem před pár měsícema dala výpověď z práce a rozhodla jsem se dělat to, co mě baví. A teď jsem ale vlastně řešila, kde budu mít provozovnu, že potřebuju další jako nějakou druhou budovu a najednou přišel soused a říká, hele, ty prý chceš dělat nějaké věci, já tady mám jako super, super místnost nádhernou a já tak jo a tak pak jsem zase začala řešit, že nevím, jestli na to budu mít peníze, že jo. A najednou přišel a říká, hele, ty to prý chceš tady na ty bylinky, tak to bude jenom liter, to je v pohodě, ty tam nebudeš bydlet, to mě nezajímá. Aha, no a teď vlastně zase jsem si říkala, no a teď jako ještě potřebuji sehnat nějaký lidi, že jo, co ke mně budou chodit. A najednou mi začali volat ty lidi sami a to je přesně takový ten moment, kdy to jede jako samo. A samozřejmě se stane, že mě chytne nějaká panika a řeknu si, to nezvládnu, na sebe nezvládnu vydělat, nebo nebudu mít tolik dostatek peněz, co bych si přála, nebo čehokoliv jiného, nebo tam přijde spíš ta jako materiální stránka. A pak se jdu zase projít a najdu tam takový ten klid, jako hele, jdeš směrem, který chceš dělat a všechno ti vlastně napovídá, že to tak má být. Tak se uklidni. Jako ono to dorazí a ty jenom buď. A vnímám, že je to taky náročný se v tom udržovat, že to vlastně není to zadarmo. Je to vlastně o tom vztahu, který budu sama k sobě, hlavně, především, nebo tak to vnímám já. No, vnímáš to moc hezky. A co k tomu jako velmi pomáhá? Je vlastně to, že to není jako jenom o tvým sobě. Samozřejmě, že ano, tam to jako nějak vychází, že to prostě vychází z tebe, z tvýho vnitřku, ale ono je to o tvém vztahu s Bohem. A o tom, jestli vlastně jakoby
jestli přijímáš ty situace, které se ti dějou, naprosto, nejenom když se ti líbí, ale i když se ti nelíbí. A i když vlastně máš pocit, že najednou jsi jako odpojená. Ty nejsi odpojená. Ty je naprostým pořádku. A děje se to tak, že to tak má být. Ale ten moment, kdy vlastně jako jeden na té vlně, je v té chvíli, kdy s tím jako souhlasíme. A když s tím nesouhlasíme, protože se nám to nelíbí, protože to není úplně to, co jsme si jako vysněli, tak vlastně ten odpor vytváří to nechtění, to omezování, to snižování té energie, ale je to ten náš přístup k tomu, ne ta situace jako taková. To znamená, vlastně, když se naučíme přijímat ty situace, které jsou nekomfortní, jako ty synchronicity, tak se dostaneme do stavu, kdy se to děje pořád. Protože vlastně přijmeme to, co se děje pořád. Nejenom to, co se nám líbí. Já vím, že je to jako těžký, že vlastně teďka my vlastně možná máte chuť to vypnout, ale ve chvíli, kdy jako přijmete to nejtěžší, co se vám jako děje, tak se to najednou změní. A pomůže vám k tomu vlastně jako modlitba. A modlitba, která může být jenom o tom, že si vlastně jako řeknete, rád bych vnímal ty synchronicity. Rád bych žil v tom proudu. A je to pro mě priorita. Je to pro mě důležitější, než to, co chci já. Stačí. Nepotřebujete to nějak jako hodně dlouho okecávat. Stačí jenom říct, že ustupujete z cesty tomu záměru toho univerza. A že to chcete vnímat. A být tomu nápomocný. A konat a aktivně dělat ty věci v souladu s tím, co vám je jako předkládáno. Ale to není se jen tak samo sebou. K tomu se potřebujete vlastně jako přiznat. A k tomu potřebujete vlastně to deklarovat tou modlitbou. A pak uvidíte, že se vám vlastně jako začnou dít ty věci trošičku jinak. Souhlasíte se mnou, nebo ne, nebo jo? Já tomu říkám konat, ale ne ve ztotožnění s konajícím. To je s tou osobností, to je z té hlavy. A co mě pomáhá k tomu uvědomění, jak ty věci plynou a synchronicity je dech. Jakákoliv jako sklidnění, když cítím, že jsem přesně jako, je toho hodně ze školy a tak jakýkoliv zastavení a vnímání dechu nějakou dobu, tak mi pomáhá uvědomit se, jako v tom plynutí, v tom flow, že ten nádech a výdech není pořád, není to takhle. Je to nádech a výdech a musím se vydechnout, abych se mohla nadechnout. A je to vlastně to plynutí a v tom je i přijetí těch změn, které se nám v životě dějou. Nemůžu být jako 24/7 nadechnutá nebo vydechnutá, je to prostě tohle. A pak tohle mě třeba hodně pomáhá se sklidnit a uvědomit a zase vrátit se do toho plynutí a přijímání těch věcí tak, jak jsou. A teďka se mi stalo vlastně, když jsem se měla za mamkou na chatu, tak já jsem měla jet v úterý večer, ale nakupilo se mi víc věcí a nejela jsem.
byla jsem v takovém rozpoložení, jakože jsem nevěděla, jestli mám jít ještě večer někdy, vlastně po tom onlineu. A nejela jsem a věděla jsem nějak, že mám jít prostě až jako ráno, a pak jsem pochopila proč, protože to, co se mi stalo ve středu ráno cestou na tu chatu, bylo něco, co se mi vlastně v životě nestalo. Byly to dvě malé setkání s paní, se kterou jsme měli asi dvě setkání zpátky. Vedl si tu meditaci s paní, setkání s paní s velkým P, s paní smrtí. A uvědomila jsem si, jak bych to řekla, jaký to asi je, že jo, uvědomění. Prostě, že ty věci jsou tak, jak jsou, naprosto v pořádku, že nelituju v životě vůbec žádný zkušenosti, která se stala, že měly svůj smysl a cítila jsem vlastně, my jsme s mámkou hodně v životě bojovali a že vlastně už není vůbec žádný čas bojovat, že všechno je pořád tak, jak je. A že není na co čekat, že ty věci, to přesně jak říkáš, ta hlava, já to totiž neumím úplně vyjádřit slovama, ale ta hlava to komentuje a jsou tam třeba nějaké obavy a takhle, jako to nedělej a možná by to bylo lepší takhle. Ne, jako pustit to, uvědomit si toho vnitřního šamana, jak říkal Martin, že jo, Štěpánko, uvědomit si toho vnitřního šamana a ten ukazuje ten směr a jít a jako nevěřit tady tomu bullshit generátoru. No. Takže jsem ty synchronicity teďka jsem si prožila, bylo to docela silný a pak když jsem přijela sem za mamkou, tak jsme si povídali dlouho, jak nikdy v životě, a seděli jsme tady a buleli jsme v obě dvě a bylo to vlastně moc hezký, takže to byly docela silný synchronicity a neumím to říct slovama, ale přesně ty věci takhle jako zapadaly do sebe, tak jak měly. No. A nechtěla by si nás províst nějakým takovým dechovým cvičením? Který ti pomáhá? Víš, ono jich je několik, ale celý to bude toho 18. o tom. Ale možná... OK, tak můžem. A ty z toho 18. vysvětlím, ty, proč vlastně je dobrý dýchat tímhletím způsobem. Mm-hmm. Tak teď? Tak já udělám stopku. Protože máme první 45 minut za sebou, tak vlastně stopnu to a pak se znovu za 2 minutky připojíme. Kdo chce ještě na záchod, tak nebo se napít, a za 2 minuty začneme zase. Děkuju. Okay.